tě schovat. Joži, schovat se a utekli. Tak tohle. Neukazuj se. Všichni, kdo mě potkají. Ale můžu se vzít toho pana Vohralíka teda. Odmotat co nejvíc k hlavě a od hlavy co takhle někam pod sebe. A kde máš ten černý ten, čím se to motá? Aby se jich schovat. Jo. Jindy, škole, má se vydávat. Jo, pozdrav na mě.